Chcete vědět všechno o autech? Vyberte si z katalogu to, které vás nejvíce zajímá. Podívejte se na jeho hodnocení, zkoukněte testy a projděte si názory motoristických novinářů. Nebo potřebujete poradit s výběrem ojetiny a dozvědět se, na co si dát pozor? A nebo se chcete jenom bavit u kuriozit a zajímavostí ze světa motorů? To vše, včetně nových dílů pořadu Autosalon, najdete na jediném místě. Na novém webu autosalon.tv.